Je to i násobná vítězka Andrea Pejsarová. Dobrý den, já bych s vámi chtěla úvodem promluvit, jestli to je moje řeč taková nesouvislá, ale já jsem tušila, že i já budu takovou čest, jak vám promluvit. Tak jsem z toho trochu zaskočená. Ale ráda bych toho využila k tomu, abych vám řekla, co vlastně všechno díky NSO získáte, protože si myslím, že je toho daleko víc, než vy si vůbec myslíte. Nejenom, že si neskutečným způsobem rozšíříte obzory a zjistíte technologie, o kterých jste vůbec netušili, že existují, ale získáte i strašnou spoustu zkušeností, které jednou hrozně zužitkujete. Že když jste zvládli napsat tak úžasnou odbornou práci a takhle ji tady takovým způsobem odprezentovat, tak pak už s ničím takovým nikdy nebudete mít problém, protože tohle je úžasná úprava, věřte mi, že vím, o čem mluvím, protože se mi to jednou hrozně hodí. Potom získáte strašnou spoustu kontaktů, které se vám taky budou hrozně hodit. Já jsem se díky tomu například zúčastnila projektu Energis, putování za energií, kde jsme objeli strašnou spoustu továren, elektráren, zjistila jsem spoustu informací. A taky mám s NSO spoustu přátel, se kterými se dodnes vídám, protože nikdy mezi námi nebyla žádná rivalita, a vždycky jsme se to strašně užili. A ať to bylo krajské, celostátní nebo mezinárodní kolo, tak jsme se to vždycky všichni strašně užili a za to patří obrovský dík především koordinátorům a organizátorům. Já vím, že těch jmen je strašně moc a doufám, že mi odpustí ty, které nezmíním, ale já bych tady strašně ráda vyzdvihla pár jmen. A to je pan inženýr Červený, pan ředitel Ležal, pan inženýr Herodes a moje koordinátorka paní inženýrka Marešová. Protože bez nich by pro mě NRSO nebyl tím, čím pro mě je. Tou překvapivou informací pro vás je, že vám NRSO taky zjednoduší vstup na vysokou školu. Protože například na Zemědělské univerzitě vás budou bez přijímaček, díky tomu, že jste se zúčastnili tohoto projektu. A i podle umístění vám přiznají stipendium. Já si nepamatuji tedy přesně ty částky, ale jenom pro představu, abyste měli, tak mě za druhé místo v celostátním kole přiznali 4 000 měsíčně. Což si myslím, že je pěkný ke studiu na vysoké škole. Takže já si myslím, že můžete být všichni rádi, že jste součástí něčeho tak výjimečného. A vím, že určitě jste ze začátku občas nadávali, že se na to můžete vykašlat, když se vám firmy neozývaly, s kterými jste chtěli spolupracovat, když vám koordinátoři pořád do kolečka vraceli k přepracování vaše práce. Věřte mi, že to znám. Tak jednou se vám to strašně bude hodit a opravdu můžete být rádi, že jste součástí NRSO, protože je to něco výjimečného. Tak děkuji a přeji hezký den a gratuluji vítězům, ale vítězi jste vlastně opravdu všichni.